Na nepečený dort si připravíme želatinu, 200 g smetany ke šlehání, 300 g zakysané smetany, 4 lžíce moučkového cukru, 1 balíček piškotu, 2 kiwi, 8 jahod. Kiwi zbavíme slupky, nakrájíme na kolečka a jahody rozkrojíme na půl. Připravíme si dle návodu želatinu. Dále amarounovou formu, kterou otočíme obráceně. Nalijeme do ní želatinu a na střídačku zasadíme kiwi a jahody. Dále si ušleháme smetanovou hmotu ze šlehačky, přidáme do ní zakysanou smetanu a moučkový cukr, vše promícháme. Do formy na připravenou želatinu s ovocem dáme vrstvu smetanové hmoty. Na to rozložíme piškoty, opět na to dáme smetanovou hmotu, poklademe ovocem a zakryjeme zbytkem smetanové hmoty. Poslední vrstva jsou piškoty. Formu uzavřeme a dáme do lednice přes noc stuhnout. Na druhý den formu otočíme, opatrně otevřeme a ihned podáváme. Přeji vám dobrou chuť.